Pražská ulice je frekventovanou výpadovkou v severozápadní části Olomouce. Od začátku týdne tu řidiči musí počítat se zúžením. Dělníci tu totiž začali stavět novou lávku pro pěší a cyklisty. Došlo k úplné demolici původní lávky, která byla ve stavebně technicky nevyhovujícím stavu, a dochází k výstavbě moderní, nové dvoupolové lávky, která bude tvořena v příčném řezu parapetním nosníkem. Jedná se o relativně progresivní konstrukci, která je bez nějakých větších nároků na budoucí údržbu, takže věříme, že bude obyvatelům Olomouce sloužit tak, jak předpokládáme, po dobu dalších 100 let. My jsme se hlavně snažili, aby ta uzavírka, která zde bude nutná, byla co nejmenší, proto jsme se se zhotovitelem dohodli, že bude uzavřen pouze jeden jízdní pruh z každé strany, a to v době, kdy nutně bude tento jízdní pruh potřebovat například pro umístění materiálu nebo mechanizaci stavby. Nová lávka olomouckou radnici vyjde i z daní na zhruba 21,5 milionu korun. Většinu nákladů přitom pokryje dotace. Tímto bych chtěl apelovat na všechny řidiče, aby v daném místě, jelikož se jedná o ústí velice frekventované křižovatky okružní na severu Olomouce, aby dodržovali stanovené dopravní značení a především rychlost, protože v jednom jízdním pruhu, pokud by nastala nějaká nehoda, tak je to samozřejmě potom fatální, zbytečně se ta doprava bude sukovat, a vzhledem k blízkosti té okružní křižovatky by se to prokreslilo, ty kolony samozřejmě, do širšího okolí. Na místě by řidiči měli pamatovat i na takzvané pravidlo ZIPu. Zde se projeví opravdu to, jak se umíme k sobě chovat, jak jsme ohleduplní řidiči a hlavně jak známe pravidla provozu. Takže střídavě se řadit, využívat celou tu dílku toho končícího pruhu až na ten konec, nevynucovat si žádným způsobem nějaké řazení. Naopak ti, kteří jedou v tom průběžném, tak ty žádám o to, aby byli tolerantní, aby ty, kteří už dál nemohou, aby se sebe pouštěli. Čtyřproudá komunikace se během jara také několikrát uzavřena nezbytnou dobu úplně. Řidiči pak budou muset místo po několik hodin objíždět. Nová lávka by měla být hotová nejpozději 10. srpna.